Čusas, Švrinka, a dneska další videjko se z našich Lucky Bloků s Martinem a Bublou. Čus. Ahoj. A dneska tady, jak si ještě na začátek všiml, máme krásný armory na sobě, protože nás, jak si čeká, něco celkem, šíleného, protože budeme tady mít dneska nejen prostě Lucky Blokovej závod, ale budeme mít Lucky Blokovej dropper, ve kterým se budeme ale muset dostat právě dolů, takže... No, bude to pěkně krušný. Museli jsme si na to vzít nějaký lucky blokový, nebo armory, prostě chápem se. Co máte vůbec vy za bloky? Máte jenom lapisový bloky? Jo, yep. Lapis lazuli. No, a ty armory vlastně celkový, ty tam byly zadáčo, takže jsme se prostě joinkli. A bylo to naše, takže nádhera. Akad, já mám teda to wooden sword a oni mají lapisový krumpáč. Ale já nevím, on to má nějaký enchanty, ne? Efficiency trojku. A tak to zase nejde tak tolik, jako no, co si budem, že vás to jako to nezvýhodňuje, teda pokud teda samozřejmě bubla nezačne tady, tak yeah. To jsem nemyslel, že se budeš držet dolů. A prostě pojedeš. No, jednoduše, pojďme se na to mrknout. Tady teda je napsáno, že nám doporučujou nějakou klasu, která samozřejmě nám bude dávat fall damage, nebo nebude dávat fall damage, to bych měl říct. A jde o to, že to teda bude ve spirále, takže pojďme se do toho vrhnout. Asi si musíte pod tou teda i vy, jakoby. Yes. No a vidíte to tady sami, jak to prostě jede takhle krásně dolů. No, začínám se trošku bát, že tohoto bude docela jako ještě krušný. Takže aspoň máme tady nějaký bloky, který můžeme už tak použít. Já už si to asi možná rozkraftím, protože já měl přímo jakože dřevo, takže aspoň to mám připravený. A jinak Martin na příště, nebo na dnešek, aspoň na ten fight mám aspoň kdy krafťáky, jo, takže může být potom kraftit, kdyby super. Náhodou, no, kdyby se třeba chtěl. Nemusíš mi to házet teď. Mám jich hodně, kdyby se náhodou nechtěl. No, nevadí. Takže tak lidi, pokud se vám bude video líbit, hoďte samozřejmě like, dneska tady máme tohle ten spirálový dropper, takže snad to bude fajn. A jo, pojďte prostě like do duše. Vy už jste na značkách, tak dobře, tak já budu taky tam. A jdem se do toho asi prostě ráně vrhnout. Jdem na to, 3, 2, 1 a jdem. Spáčně, já chci stranu, že hned první blok, kámo, já tam mám lávu. To ne, já. Kámo. Je, tak konečně budu... Nesměj se, kámo. Tohle to fakt není, kámo, fair, si vem, že já tady otevřu první blok a mně se otevře láva a ta láva samozřejmě půjde až dolů. No, užívej. Mě teďko napadlo, já to vlastně můžu zastavit, že jo? Asi, já nevím. Já to zkusím zastavit a tím pádem by to nemuselo potom už asi téct, ne? Ne, tak evidentně asi ne, no, protože evidentně furt to nechcete jako přestat téct, no to je fakt úžasný. Sakra. Co se tam u vás, dobře, takže slimeový barák. Srandu. Co tam máte? Já chci diamanty. Your decoration wish came true? Jak jakože, jaký dekorace? Spavne tady je? Dekorační bloky. Kde to jsem? Čem to jsem? Kde seš? Já jsem Castovi. Co? Počkej, já to nevidím. Ježiš. Pomoc. Počkej, proč mám nějaký spiral demolisher? Co to sakra? Oh, počkej, Bubo. Prosím tě, můžeš přijet ke mně třeba? Já to ale neovládám. Nemají. Pomoc. Tak, aspoň jsme se VTF, já tady mám nějakýho Endermana, co mi sebral chestu, ale dobře, no nebudem to řešit, já dobrači dál. Jehoj, Bublo, pomoc! Ale já nechci říkat, nezvěřoval si Bubla minule, že vlastně jako tam se mu nic nespavnovalo, co Martine, co myslíš, jakože aspoň konečně ne? No, aspoň že tak. Jakože aspoň třeba máme šanci se dostat prostě jako tam jako dřív než on, že jo, takže beru to jako pozitivně. Já ne. Jak ty ne? Logický, ne? Ty tam furt ještě, ne, počkej, já ne, už tam nejsem. Cože? To ne, kámo. Takže kurve. Musím jít teďko dát úplně totálně rychlej ultramod, abych teda Bublu ještě... Ne! Kámo, co jsi tam spavnulo? Viděli jste to? Podívejte se, co jsem tam spavnulo. Ne, já mám blindness. Podívejte se tam, co se spavnulo. Já mám blindness, já nic nevidím. Já ani nevím, jestli, jo, tamhle. Kámo, mě se tam prostě, už to tam teda není teďko, jo, ale mě se tam spavnulo asi 5 gástů na sobě. Teda gástů, sorry, no. Kámo, já tady mám skeletona, který ho musím zabít a já nevím jak. Okej. Okay. Počkej, tam to bych mohl zapálit, ne? Bubla tam má celkem zajímavého to, jakože bose. Kamaráda. Cože, říkal něco? Kámo, mě se tam spavnul zase nějaký miniaturní človíček a chce mě zabít. Prostě proč, mně přijde, že fakt poslední dva zápasy, nebo ty racy, prostě já furt dostávám nějaký jenom kraviny, co mě chtějí zabít a nic víc. To je dobrý, aspoň se ho sejmul sebou. Co? Aha. Vypadni, běž. Ne, kámo, to je Baby Bob! Unlucky Baby Bob. Ano, prostě Bob, který ještě k tomu je unlucky. No já mám podělaný jenom wooden sword, jo, protože já mám kamenej, takovýhle dřevěnej nějaký podělaný jenom armor a nic jinýho.
Co pak, Bublo? Co? To byl Martin. Je naby. Padl. Bobe, tak vypadni už! Hej, ale for real, já vždycky se dostanu jenom o jeden blok níž a jakmile já spadnu ještě níž, tak on mě tam vždycky zabije. Jak to mám jako udělat? Tohle mi přijde trošku jako nenormální. Kurde! Nechce to někdo zabít za mě? Protože já se jinak jako nikam nedostanu. Jinak počkej, Bublo, ty máš modrou, co? Ne. Jakou máš barvu? Jsem zase růžovej, co? Já myslím, že máš modrou barvu totiž. Ano, checkpoint. Mně se to laglo. Mně se to teď. Dobrý, já už jsem si taky říkal, mně se to taky laglo. Hoši, proč mám kolem sebe slepice a jedu na slepici? Hej, čumte na mě, ty L. Co to je, kámo, já se nemůžu odsud dostat. Yes. Jak yes? Už jsem u checkpointu. Počkej, ale jo, já jsem dal shift a normálně jsem z ní sletěl a jdu dál. Hele, jako nechci nic říkat, ale ten lucky závod mně přijde, že je daleko delší, než to, co bylo třeba minule. Nepřijde vám? No samozřejmě. Jako jo, no. Ono jako tím, jak furt neustále musíte lézt dolů, tak je to tak fakt jako obtížný, no. A právě. Jinak... Aspoň, že mám ten checkpoint, že, co? Nikdo nic neříkal, co? Kurde. Počkej, dobrý, teď jsem si říkal, já si radši vystavím pošinu, protože tohoto nevím, jak bych tady jako dával, že bych na to musel neustále skákat, jo. Dobrý, to mě zachrání. Jinak Ojna. Nevím, kdy bude další potom checkpoint, co se děje? Jak jakože your dead wish? Jo, jenom jsem tady měl menší mopku. Hoši, já jsem teď dostal spiral Unlucky Sword a on má luck minus 100. Já se bojím, že když já ho použiju, tak se mi asi něco stane. Radši to používat nebudu. Je, yeah, já mám to. Já mám luck. Já mám lucky mulu. To je teda výhra. No. Jo, no. Čem mi pomůže osel? Hele, můžu vám tam něco seslat? Aha, tak nesesu. Tak nic, no. Takže zase dolů, easy, hezky pot. Aspoň, že tam je ta voda tentokrát, teda co si budem? Jako ta voda je fajn, tam když jako můžeš jenom proskakovat tou vodou, že jo? No to jo. Protože ještě takhle skákat jako jinak, jako tak, jo, dobrý. Teď jsem dostal asi milion kolejnic, děkuju, to jsem prostě potřeboval. Jo, no. Martin spadl zase, takže dobrý. Zabil mě mé vlastní já. Cože jsi říkal? Máš, že jsem takový typnul? A počkej, jak jako tvé vlastní a ty tam jako máš... Tak čau. Já se na to vykašlu, ty, jak kámo je tohoto možný? Prostě já vidím Bublu přímo nade mnou někde prostě a najednou. Tak čau. A já zrovna umřu, jak si srandu. A jinak, Martine, kdo je sakra ten Big Henry? To je takový velký magma slime. Takže kámoš. Jo. Magma slime je kámoš, ne žrádlo. Lucky Villager, nějaký diam, já nemám. Je zajímavý, že minulej run jsem měl jeden celý stack skoro diamantových bloků. Super, že teď nemám ani jeden, tak dobrý, no. To jako... Martine, co mi řekneš, když mě vidíš takhle, protože... Že jsem vyhrál, nebo že jsem se taky dostal na kole. Díky, protože já jsem v lávě, jo, to je úžasný, to slyšet. Tak já se tam teda jak pomalu ještě dostanu, no teda pokud mě samozřejmě něco nezabije, že? Tak co tady? Proč? Otevřu zas blok. Tak nic, no tak zase znova jdu skákat jak dement. Jinak, já tady mám ještě dva custom lucky bloky. Já si počkám, až tebe Václava, otevřu tohle. A jaký to jsou jako lucky bloky, nebo co to je? Ty máš taky tohle? Jak se to jmenuje? Tohle, Lucky Tower. Lucky mám... Tower? No tak to ne, kámo, to neotvírej, prosím. Slime King's Castle. Ne. A trampolína. Ne. Super, ale já tam mám luck plus 100, já to chci otevřít. Já právě taky. Nej to náhodou jenom o tom, že to tam je napsaný a pak najednou z ničeho nic to luck jakože nebude, no. Čo se bojíš? Už to vidím, že tady bude teda obří nějaká struktura. Ale prdla. No tak bude, a co? Já se jenom počkám, až ty doběhneš. To bude ještě trpat, počkej. To teď jsem chtěl říct, že to bude asi nadlouho. No. Že se netrefíš do té vody! A tak já mám málo i těch chlapeček, už víš, o to jde. Bože! Ty, já bych potřeboval šípy. Máš šípy, Martine? Možná. Počkej, takže poslední bylo... Kámo, to prostě není možný! Proč se mi tady hned spadnu zase z té creeperové? Já bych půl hodiny potom šel zase dolů. Toto fakt už ne, hele. Tak dobrý, prosím. Máš tam smlouvat. Co máš? Co chceš? Co máš? Já se si srandu. Ahoj. Checkpoint. Dám ti coin. OK. Jsem tady. Nice. Deal to me. Ale nevím, čemu ten coin je. Já taky nevím, kručně. Ale... Hoši, hele, co mám? Hele, co mám? Co to je? Ahoj. Luck minus 100. Co tam máš, Martine, ty? Tak já mám tohle. Luck nula. Já to mám taky. Já se začínám bát, co z toho oba dva dostaneme, no dobře, ale Spiral Demolisher je prosím tě jenom, že můžu rychle ničit, jo? Že když já vlastně přijdu tady k tomu, takhle. Jo, že fakt je to hodně... Co to sakra? To je fakt rychlý.
tam dal ten krabčák, ty mel. No počkej, tak já jdu otevřít tohle. A je, a je. Co to je? Kámo, mně se to nenačetlo. Je taky zatím ne. Proč se... Dobrý. Tvoji guardiani, no, tak se tam užij s nima. Proč je dává na jeden... Ne, proč je to u nás? Martina, zabij to! Já jdu otevřít teď ten svůj lucky block, který tady mám. Okej, okay, otevři to. Jej, skákací hrad! Kámo, co to... Co to je tohle tady zase? A chápu to dobře, že všichni si můžeme otevřít ten lucky block. Jaha, super. Ježiš, má, kámo, se začíná lagovat jak hovado. Co to je takhle obří, kámo? Kámo, jak je to obří, cože? Já jsem si myslel, že jsi taky jubla. Já no, nevěděl, že to bude tak velký. No, ty se. Myslím, že Martin, ty si to můžeš teda projít, jestli chceš, ale já myslím, že tam moc jako lucky bloku nějaký i special asi nebude, ne? Nebo já nevím. To jako nevím, no. Já jsem ale můžu... na jeden a spadl se magma, vole. Ale musím si dát ten survival, protože tady mám teď aktuální adventure. Díky tomu. Ne, ono to dává automatický adventure. Tohle je. No. No, vidím to asi jednoduše, jestli to chceš prolézt, chceš to prolézt teda nebo ne? Já se to zkusím nějak prolézt, jestli tady vůbec bude něco zajímavého. A tak když máš ten adventure, jak to chceš potom projet? Si myslím, že oči dává právě adventure na to, jakože taky to jo, dobrodružo. Takže mi chci říct, že tam je někde command block, který ti to automaticky dává. Jo. Dobrý, tak to jdem zničit. Hele, Václave. No? Koukej, co tady mám. Ježiši, jej, trampoška. No nic, evidentně už konečně Martin prošel támhleto a Bubla prošel tohleto, takže asi se do toho rovnou můžeme už vrhnout, ne? Jdem na fight. Okej, okay, ještě se připravím, tak. Dobre, pojďme se do toho vrhnout, snad už máte teda věci na sobě, já teda nemám vůbec nic, já mám ten woodovej armor, nic víc, prostě to je fakt jako úžasný. Martin si tamhle skáče na krásný trampolíně, takže úžasný, bože. A jo, jdem se do toho vrhnout, já si tady teda naspavnu hezky pejsky, takže naspavnu, aha, jo, až teď můžu, okej, okay. Tak a myslím, že jako paráda, ne, hoši, co? Takže co? Tady má armáda hezká pejsku, ne? Aha. Pejsci, pojďte za mnou. Martine, plán je jasný. Jdem se o toho vrhnout, hoši, jdem na to, já mám jenom dřevěnej meč, takže bude legrace. A jdem na to, tak 3, 2, 1, jdem na to. Všichni do něj, dobrý, kamo ne! Co si děláte prču, ne? Počkej, takže jsem vyhrál? Jak tam Bubla hází, prostě po té hází, jakože zabíjí jednoho psa za druhým. Počkej, já si zkusím ještě ten druhý unlucky svorčky. Tak jsi odsad. Proč jsem ho nepoužil? Tak jsem dement. Seš, no? Počkej, Martin, stůj. No. Ouu, 3 na 1. Kdy ti to dalo? Půl. A tohle? Půl. A moji psi? Ty už nejsou. Co? Počkej, takže mě chci říct, že jsem vyhrál v obojí. Jo. Easy. Kurňa. Ne, já mám úplně totálně mizerný věci za ten lucky blockovej fight. By the way, ještě jsem získal, počkej. Tohleto, no. Flash of Doom. Jakože, já nevím, jako nějaká, jako kůže. Počkej, chci zkusit, co udělá tohleto. What the fuck? Zabije mě. A já mám to samý. Unlucky? No. Spiral jsem... unlucky triple longbow. A co bude ten norma? To. Já tady mám kanon. Ne! Kanon, který se správně odpálil. No, vidím to asi jednoduše, pojďme se asi portnout zpátky, protože tady teda fakt jako jeden velký magořinec, no, takže asi jenom jo. Kde? Počkej, tady na začátku to jde, jo, back to spawn, dobrý. Hoši, portněte se prosím tě nás, rychle. Proč, co je? Vidíte toho psa? Jak se sem dostal? Ale jak je zabugovaný. Hej, vidíte to taky, jak se buguje, ne? Asi ne. Martine? No dobré, tak to, počkej, vy ho odtaháváte? Co, ne? Já ho mám ale na místě. A tak nic. Jako, potom jako to uvidíte, jo, protože, no. Cože, můj pes? nechci nic říkat, ale já ho tady stále mám a hoří. Jak mi... Už tu není! To ne! Okej,
vidím jednoduše, nemusím brát žádný jiný hlavy, stačí, když vezmu bublu a takhle to tam jenom mrsknu. Nazdar, jedna a druhá, dobrý. No tak Martine, musíme zabrat, aby tam teda ty hlavy furt nebyly. Tohle není moc dobrý, to ne. Ale jo. Tak či tak, příště jsem osobně zvědavý, co z nás teda čeká, protože už by to asi nejspíš měl být tady ten night závod, což bude docela hard. Vidíte sami tam napsané, že to je fakt hard, takže uvidíme, jak to dopadne. No, máme se opravdu jako na co těšit, protože tam bude hodně příšer a hlavně už tam budou ty night lucky bloky, které dávají třeba dokonce i bazuky. Cože? To bude vtipný. Takže asi tak, uvidíme se příště a zatím se mějte. Zatím čus. Čus. Ahoj.